Každoročně na protiletadlové střelnici Březina ve vojenském výcvikovém prostoru Hradiště provádíme střelby protiletadlové techniky. Provádíme střelbu z RB-70, z S-2M a hlavně z S-10M, a to, což jsou naposledy ve své kariéře poslední střelby, který tento komplet absolvuje předtím, než bude vyřazen. Ten systém fungoval od roku 83, s tím, že každoročně ty jednotky se střídaly, ale každá ta jednotka pravidelně střílela. S tím, že dneska ten systém samozřejmě ruské výroby je poplatný své době a postupně bude nahrazen novým kompletem, který bude dodán do armády České republiky. Pro střelby S10, S10 používáme infračervený zářiče, ať už ve formě pozemního světla, který emitují vrtulník, tak i osvětlovací pumy, která na dostatečné vzdálenosti přes 4 km imituje právě vyzařování letounu nebo vrtulníku, a na tu světlici v podstatě se zaměřuje ta raketa a operátor ji navádí na cíl. Za tyto dva dny jsme ze všech kompletů vystříleli 76 raket. Cíl zničen!